Podstředí se krotí, že kdyby hrál Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester, ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám co 40 a vydělám melon. Jsem fresh. Čaute lidi, moje jméno je Vláďa a vy to moc dobře víte, ví to skoro každý, kdo mě potká, kdo se... Ježiš, to ne, sorry. Dámy a pánové, čau, prosím vás, dneska tady mám jedno důležité videjko, víte, jak jsem byl mladší, tak jsem tady dělal nejlepší prankoly v České republice, prosím. Oh, baby! No, dámy a pánové, a co se jako říkám, já to rád jednou čas od času vrátím zpět. Ano, já vím, co si říkáte. Už se na to vyser, je to nostalgie, ale já vždycky říkám, baby, vždycky ten prankol má největší hodnotu, když to je na někoho, koho znám. Takže, dámy a pánové, tak jsem se dneska rozhodl, že udělám tohle video na... Vláďu, ano, Vláďa je náš editor videí, prosím, dejte tady edit Vládi toho, jaký je. Já tě jebu, mrtko! Go, go, prosím vás, řekněte mu to! Do piče! Do piče! Rozhodl jsem se udělat takový mini žert, že mu zavolám, ale... Vy si teď říkáte, co mu zase řekneš, ty vole, že se zasekl v autě? Ne, že končí. Jo, prostě mu zavolám, že končí, že jsem se dozvěděl, že mě pomlouvá a že naše spolupráce... Extrémní finito. Už se neuvidíme, prostě žádní kámoši už nebudou. Víte, Vláďa mě má rád, myslím si, že Vláďa je něco jako trošku můj mladší bratr, kterého furt neustále peskuju, můžu na něj řvát, on mi může neustále odmlouvat, ale máme se neustále rádi, protože mezi náma je nějaký propojení. Těžko říct, ale možná je to tím, že naše máme byly stejně jeblí. Nevím, to je jedno. Každopádně mu teď zavolám a uvidíme. Hlavně Vláďa má celkem dost rád a já mám celkem dost rád jeho, jo, ale myslím si, že ho to vezme, ale nebojte se, nebojte. Hlavně se posaďte a uvidíte, jaký to bude, protože někomu zavolat s tím, že končí v práci, je dost na hovno. Čus, kámo, musíme si promluvit okamžitě. Ty vole, kámo, já už jsem to na tvé poslední dobou viděl, ty vole. Ty vole, asi to rozuzlíme. Co? Že to rozuzlíme. Co rozuzlíme? Naši spolupráci, kámo, jakože dneska ty vole... To se, co tak máš? Kámo, proč jsi mi to neřekl, ty vole, jako první? A co? Co? Ne, ptám se, proč jsi mi to neřekl? Že ti to vadí, prostě já se poslouchám ze všech stran, kurva, že ti to vadí, vole, že máme mezi... A co mi vadí, kurva? Že ti vadí to stříhání videí, kurva, Vláďo. Víš, co to je, ty vole, to je jak stříhat, kamo, ty vole. Hele, jestli ti vadím jako já, tak si běž klidně do píči, je to tak nebo ne? Není. Tak mi, kamo, řekni, co se, ale proč to slyším? Řekni mi pravý důvod, co ti je. A od koho, kurva, slyšíš píčo, že mi to nebaví, nebo co? Kámo, nedělej blbýho, vole, já se vůbec o tomhle nebudu bavit. Kdo mi to řekl sám moc dobře, víš kdo? No, pičo, nevím, jako, kurva. Ne, víš, a zaslechl jsem to na streamu. Mi poslal i někdo očot. Jaký očot, pošle mi to? Teď nejsem u kompu, kurva, ale tak je to tak, ty vole, jako, je mi to u píči, kámo, já se nejde... Hele, zažili jsme z toho spolu dost. Že jsme z toho zažili spolu dost, kurva. A teď se budu dozvídat, že mě pomlouvá, že jsem kdo ví jaká píča, ty kurvisko jedno skurvený. Jo, to je se tady pravá, ty kokote. Kamo, takhle se vůbec se mnou nemluv, kamo, takže ty se jedno, takže já jsem si hřál na prsou. Kamo, já jsem si hřál na prsou hada, co si o sobě myslíš, ty jsi... To maleš do píči, vtf. Kamo, kdyby mi to nebavilo, tak ten videa vypadá jak hovno do píče a nejmá. Když ty videa vypadá jak hovno. Poslední dobou to flakáš, psali to všichni lidi v komentech. Vy tam psali, že to je dobrý ten mrtko, hej, what the fuck? Co ti asi jebe? Nejebe mi, kámo, ale prostě říkám, že mi ty dva prostě... Ty jsi pil, že jo? Co? Ty jsi pil? Nepil jsem. Tak kámo, co to asi naléš, já to nechápu. Kámo, prostě chci, aby mezi náma byl konec pracovního vztahu, vole, sorry. Kámo, sám to říká všude, že to stojí za hovno, tak mi prostě řekni, vole, důvod. Víš, co nic neříkám, kurva, můžeš to nechat? Hej, do piči, dost? Já ti říkám, fajn, vole, však jo, my dva už spolu nic řešit nebudem, víš? A však já mám u tebe věci, nabíječku na notebooku, vole. T-
Takže tebe, tam... tebe kurva zajímá po tom všem jenom nějaká vole mrtka na notebook? Ne, ale já furt nevím, co jsem udělal, kurva do piči, dej mi nějaký důkaz. Hej, jsi tam? Promiň, kámo, a mě to mrzí, ale já to prostě, jako já jsem nad tím přemýšlel celý víkend, vole, a řekl jsem, že do nového pracovního týdne už prostě stoupím bez tebe. Nebo co? Nebo jo, začínám přijat sám, kamo, to už je to tvoje poslední jako starost, takže prostě se mi neomluvíš. Ani po tom všem, co jsem pro tebe udělal. Já jsem ale si... Ty seš ale... kurvisko normální! Ale za co se tě mám omluvit? Co jsem udělal, hej, do piči? To vůbec nebudu poslouchat, máš paráka. Maria, Maria. Ty vole, co se to stalo? Ty vole, tohle nevím. Ježiši, vole, já, počkej se. Hej, já. Už volá! Ježiši, já mu musím říct, že to má strada, já nemůžu v tom nechat trpět, počkejte. Haló. Co ti páš? Kamo, je to prostě co... Jseš nějaká, vole... Je to ale kurva rozchod, nebo co? Je to pro mě těžký, jak pro tebe. Kamo, VTF? Kamo, máš úplně nikoho na mě přijde. Kamo, prostě dopadlo to, jak to dopadlo, mě to mrzí. Se nic neděje, kamo, šekli. Kamo, teď dostal padáka, ty seš tak v pohodě, mě to budeš tak chybět, kurva. Kamo, ty mě trolí, že? Že to je jenom prdel. Kurva, promiň, kamo, kurva, promiň. Ty vole, jo. Ty můžeš mluvit normálně, píče, co děláte do zerečku? Sorry, já jsem to chtěl dotáhnout dál, ty vole, promiň, já jsem chtěl tlačit dál, ale mě tě bylo líto už, promiň. Co? Že mě tě líto, že už nebudu na tebe tlačit, promiň, kurva. No a co? To se mám, to, tak ty čo? Nemáš padáka, kurva, kdo jiný by mi do piča si stříhal? Takže nemám padáka? Ne, kamo. Tak proč kurva říkáš, že nějaké hodnoty? Ježiš, to byla sranda, kamo, za fuku ti pošlu to video, který se stříháš a uvidíš to sám. Já to chtěl stříhat, hej? Jo. Musíš to sestříhat. Ty jsi to sám, jdi do piči. Děcko skurvený, ty vole to. Kurva, to teda sestříhat, mě nedá, hajzle. To je zasranej. Ty vole, já to miluju tohle, jako tohle dělat. Ty vole, jako já fakt tohle dělám furt. Volám kámošům a říkám jim nějaký falešný obvinění. A oni se mi musí vždycky jako hodně doznat. Ale nikdo nikdy se nikdy nepropálil. Ale kurva zas vládě, co je? Co? Sorry, mi to ujelo. Pohodě vole, pohodě. Tu. Čau, jsi nebo čus. Ježišmarja. Dámy a pánové, doufám, že vám tohle video líbí, se vám líbilo, dejte dát like, odběr a tak dále. Vláďovi, dejte follow na Twitchi, protože ty vole. OK, když jsme u toho Twitche, chci vás pozvat na dnešní speciální hororový stream, kde bude Psychorime. A bude to velká prdel, takže doražte a díky. Znáte ho, chtěl jsem to udělat takovou jako srandu, ale ty vole, musel jsem to ke konci zrušit, mě ho bylo extrémně líto, ty vole, takže tak. Lidi, já se zatím s váma loučím a zatím čau. Podřídíš se, krotíš, jak kdybych hrál Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester. Ale ne Stallone. Udělám co 40 a vydělám melon. Jsem fresh jak chceš. Ledovej závan, vítr fresh. A děláme party, děláme cash. Nepatříš mezi nás, tak běž.